Tak, ahoj, hezký odpoledne, že jste sem ještě a děkuji, že jste sem všichni takhle přišli. Já jsem Jakub Okoun a chtěl bych vám něco povědět o tom, jak se dá instalovat, aniž byste museli se dotknout klávesnice. Přinesl jsem si takovou oblíbenou náhodnou pomůcku. Určitě to znáte, někdo se to možná i použil. A tohle povídání by vám mělo pomoci tohle toho zbavit. Přizná se tady někdo, kdo není línej? Jste všichni líní? Nebo je tu někdo, koho baví dělat nudné věci pořád do kolečka opakující se? V pořádku, takže se tady asi na správném místě. Tady to povídání bude z velké části o tom, jak si zautomatizovat a co nejvíc usnadnit instalaci Debianu a trošku i CentOSu. Nakonec bude nějaký asi i demo, abyste viděli, že jsem si to nevymyslel, že to takhle opravdu funguje. Tak, jaká je motivace tady toho celého, je asi celkem jasná. Je to, aby jsme si co nejvíc usnadnili práci a nemuseli dělat věci, které se dají zautomatizovat a které za nás může nějaké řešení dělat, aniž bychom se toho museli nějakým způsobem účastnit. A měla by nám pomoct taky si tu instalaci udělat tak, aby vyhovala našim potřebám. A jedna z výhod tady tohoto mýho povídání je taky, že to je poměrně snadno testovatelný. Nepotřebujete k tomu nic jiného než nějaký emulátor, stačí úplně kvemu. Nemusí být ani VirtualBox, ani nic nějak extra složitýho, stačí jenom obyčejný kvemu a nic víc. Na začátku bych měl asi něco říct o tom, na kolik způsobů se dá instalovat jinak, než že nabootuju instalátor a klikám v něm. U Debianu se to dá udělat úplně tou nejdrastičtější a asi komplikovanější cestou, že se vezme debootstrap, který umí udělat to, že do nějakého adresáře udělá základní strukturu pro ten operační systém. Když použijete Bootstrap, tak v podstatě můžete potom vzít, dejme tomu, systemd nspan a spustit z toho nějaký kontejner pro systemd, nebo se do toho můžete dostat rootem. U toho Bootstrapu bacha, většinou to neinstaluje kernel, pokud to výslovně neřeknete, nebo a neinstaluje to zavadiče, takové věci. Tyhle věci si tam musíte potom doinstalovat sami. Tady je vyloženě jenom nějaká základní kostra, která buď v tom chrutu, nebo třeba s tím systém DNSpan nějakým způsobem funguje. Další věc je použít Debian Live Build, což je poměrně jednoduchá, elegantní cesta, jak si udělat nějaký vlastní ISO podle našich potřeb, ať už je to nějaký live ISO pro nějaké naše potřeby nějaký záchrany nebo nějaký zásahu někde. A nebo si můžeme vzít na pomoc něco trošku novějšího. Bývalý vývojář Debianu, Joey Hess, udělal nástroj Propeller. Jestli znáte Git Annex, IkiWiki nebo něco, nebo nástroje nebo podobné věci, tak tenhle ten člověk stojí za tím. Vývojář Debianu udělal přes 10 let, takže asi něco o tom systému ví. A další varianta je preseeding, což je způsob, jak tomu instalátoru říct, co do těch políček napsat a jak ten instalátor tady tím nakonfigurovat. Já jsem se tady s tím setkal už poměrně dávno, když jsem si sestavoval tenkrát vlastní Debianí boxy pro Vagrant, když si ten box chcete udělat sami, tak jedna z variant je taky presírovaný instalér. To by pro ten Debian úplně stačilo. Na CentOS existuje ta samá varianta s Yamem. Yam umí udělat to samé, co Debootstrap, akorát se to normálně nepoužívá. Další varianta je Kickstart, což je o něco možná hezčí způsob, jak ten preseeding konfigurovat. Aspoň pokud jste to v životě nepoužívali, ten preseeding pro tu Debian instalaci má jako svoji specifickou syntaxi, je tam toho poměrně dost, co tam musíte udělat. V tomto případě ten CentOS bude o hodně kratší, ale ta manipulace s tím ISEM a ty všechno okolo je jinak úplně stejný.
Ještě k tomu izum na míru. Když s tím budete pracovat, tak si můžete na to ISO dodělat v podstatě cokoliv, co si někde sami bokem sestavíte. Typicky, kdyby někdo z vás měl třeba rád nějaký kompilovaný věc jako Window Manager DVM, který, když si chcete zkonfigurovat, tak si musíte zkompilovat nějaký vlastní build, tak něco takového si, tak si můžete udělat ISO s vaším prostředím, který máte vyloženě na míru. Když si k tomu přibalíte ten instalátor, tak si to můžete potom i nainstalovat. Tak, první a ten největší blok se bude týkat Debianu. Tak, varianta s debootstrapem. Je to v podstatě velice podobný tomu, instaloval tady někdo z vás Arch Linux nebo Void Linux nebo něco takového trošku víc bleeding edge než Debian nebo CentOS. Je to instalace, která je principiálně úplně stejná. To, co třeba v Arch Linuxu dělá pak Spikestrap, tak ten debootstrap udělá úplně to samý. Tady proto stačí, když si někam nabootujete, uděláte si, nějak si nastavíte disk, někam ho namoutnete, debootstrapu řeknete maximálně, jakou chcete architekturu, jestli chcete Debian, stable testing nebo SID, adresář, kde se ten sklet má vytvořit a adresu nějakého zrcadla, se kterého se ty balíčky mají stahovat. Namontujete si tam proxy CFS a dev, pak se do toho chrutnete do toho prostředí, vezmete si nějaký editor podle vaší vůle, editujete FSTA podle vašich potřeb, upravíte si případně sources pro apt a pak už jenom konfigurujete, nadefinujete časovou zónu, nějaký jazykový nastavení. Potom podle vašich preferencí nastavíte síť, řeknete tomu, jaký to má být hostname, buď to uděláte po staru, nebo použijete hostname CTL od systému D. Podíváte se na resolve conf, jestli tam je třeba něco udělat. Pokud používáte rebootstrap, tak nainstalujete jádro, případně potom nějaký firmware nebo to, co potřebujete. A pak už si můžete doinstalovat cokoliv dalšího, co v tom systému potřebujete, takže buď otevřete Taxel a vyberete nějaký z těch metabalíčků, nebo si to nainstalujete vyloženě na míru. Nastavíte slona roota, dáte si tam SSH klíč, vylezete z chrutu, odmountíte procfs, sysfs a dev, nainstalujete group a tím máte v podstatě hotový systém. Tady to se dá dělat i tak, že pokud vezmete hard disk a připojíte si ho normálně do svého systému, tak to můžete udělat i s tím diskem, jako když ho tam máte připojený, můžete to udělat klidně s flashkou, je to úplně jedno. Tady ten mechanismus v podstatě můžete udělat i na jiném systému než Debian, protože debootstrap se dá stáhnout a debootstrap je to jediné, co potřebujete. Tady to má, tuším, že třeba úplně stejně se dá udělat z těch moderních distribucí Void Linux, protože ten jejich balíčkovací nástroj umí to, co debootstrap, tam je to všechno zabalené v jednom, takže mu jenom zase řeknete adresu repozitářů, do jakého adresáře a že má nainstalovat nějakou base a udělá úplně to samý a ty kroky jsou pořád stejný. Uděláte si partitiony, namontujete, bootstrapnete tam ten základní systém, upravíte, co potřebujete, nainstalujete jádro, nainstalujete v případě Debianu nutně jádro a nainstalujete někam zavaděč. Zase nemusí to být nutně group, můžete používat cokoliv jiného. Tady jsem, jako záměrně jsem tady vynechal nějaké řešení šifrovaných disků nebo podobně. Dá se to udělat taky. V podstatě tady na ten způsob instalace, když si otevřete třeba Wiki Arch Linuxu, tak
a vyměníte pak strap za bootstrap, tak v podstatě můžete tu instalaci udělat úplně stejně. A viděl jsem dokonce řešení, že si tady to někdo celý naskriptoval v jednom shell skriptu, i tady to je možný. I nástroje typu Partit a podobně se dá naskriptovat. Je to víceméně jenom dlouhý sled řádků s příkazama pro nastavení partition a pár prázdných řádků pro otentrování. V podstatě, jestli jste někdy editovali partition v Partit, tak to, co tam ťukáte, tak kdybyste psali na prázdno a poslali to s standardním vstupem do Partit spolu s tou partition, tak to udělá úplně to samý. Otázka je, jak moc elegantní a pohodlný řešení tady to pro vás je. Tak další varianta je, že si uděláte to vlastní ISO. Livebuildu zase stačí livebuild a bootstrap, uděláte si nějaký adresář, kde to bude. Do toho v tom adresáři si pomocí lbconfig vytvoříte nějaký základní skelet. Tady je třeba zase říct, že lbconfig je třeba pouštět potom a ty věci kolem lbčka je třeba pouštět pod rootem, což jako možná jako může být pro někoho trošku nepříjemný. To řešení, které bude na konci to elegantnější, je celý proveditelný jako normální uživatel. Ten lbconfig vytvoří nějakou základní strukturu, vytvoří šablonu souboru, kde budou definované balíčky, které tam budou. A v adresáři config includes root si můžete natáhat cokoliv vlastního, co do toho budoucího file systému toho life chcete přinést. To znamená, typicky pokud máte nějaký vlastní shell profile nebo nějaký konfigurák v ETC potřebujete vlastní, tak si ho tam můžete dát. V podstatě takhle si můžete dokustomizovat všechno, co potřebujete. Ten příkaz na ten lbconfig, co na předchozím slajdu, vygeneruje ty první tři řádky, liveboot, liveconfig, liveconfig systemd. To ostatní už jsem si tam dopsal já z toho, co tam budu chtít. Takže tady ta konfigurace mi udělá livecdčko, který normálně nabootuje do Xorgu, kde bude XFCE. A budu tam mít Vim, protože bez něho nemůžu fungovat. A zase, tady si můžu, tím, že si tam můžu dát jakýkoliv konfigy, které budou vyhovovat nějakým mým potřebám, tak tady do toho si klidně můžu zase přidat, že udělat tu konfiguraci tak, že potom, když tam otevřu, dejme tomu terminál, tak se mi tam pustí nějaký můj vlastní instalační skript, který prostě mi s tím provede, co já potřebuju. Tady to řešení asi je dobrý pro případ, že jako tuším třeba, kde mám hledat ty disky, kam to budu instalovat. A kdy to nebudu potřebovat nějak jako úplně extra jako ohejbat a budu potřebovat, aby se to nainstalovalo a já u toho nemusel sedět, nemusel potvrzovat, co kde já potřebuju. Pokud bych chtěl nějakou trošku jako složitější konfiguraci, bude to tady malinko nepřehledný, protože přeci jenom ten v tom lbconfigu těch věcí je spousta. Kdyby se to chtěli verzovat v Gitu, tak vám bude chvilku trvat, než se trefíte do toho správného git ignoru, abyste toho neverzovali zbytečně moc. Tak. Potom, co si tady to poeditujete a nastavíte a nakonfigurujete, jak potřebujete, tak pokud to budete dělat víckrát, tak zavoláte lbclean, který vyčistí ty věci, které tam byly z předchozího běhu. Protože se tam do těch adresářů přes debootstrap vytvoří víceméně ten samý skelet, o kterém jsme mluvili před chvilkou. A pak zavoláte lbbuild, který vytvoří nějaký to hotový ISO, který potom můžete vzít nabutovat z něj. Tohle to řešení
je jako jedna z, tohle řešení je jedna z variant, když si budete chtět udělat nějaký ten preseedovaný instalér, že si v podstatě to instalační CD, který si ze stránek Debianu stavujete, když chcete instalovat, můžete úplně snadno sestavit sami. A tímhletím procesem přes ten lbconfig tam zadrátovat nějaký ten váš předpis pro ten preseeding. Nicméně tady to řešení je takový jako trošku složitý a přijde mi, že to řešení, co jsme pracovali potom, je o něco jednodušší. Já tady odskočím ještě k tomu propelleru. Ten propeller není vyloženě nástroj jenom pro Debian. Je napsaný v Haskellu, což asi není úplně šálek kávy každého z nás. Nevím, jestli tady má tady někdo zkušenosti s Haskellem, vyzná si kdo v Haskellu tady z vás. Viděli jste to někdy? Tušíte, o čem Haskell je? Takhle ono, když se na ty ukázky toho konfigu koukáte, tak jako ono, jako je z toho docela dobře pochopitelné, co se tam bude dít. Na druhou stranu, pokud byste si to měli psát sami, je to asi trošku o zvyku, nehledě na to, že runtime pro Haskell je přes giga velký, takže jako je to takový trošku ukecený. Na druhou stranu, pokud si tady to osaháte, umí to nejenom Linux, ale umí to třeba i FreeBSDčko, kdyby jako s tím chtěl někdo experimentovat. Je to dobrý, že pokud věnujete ten čas a tady to si nějakým způsobem osaháte a budete s tím umět pracovat, tak to potom snadno přenesete na něco jiného, než je Debian. A jedna věc je, že ten propeller je relativně ještě aktivně vyvíjený, takže kdyby tam vám tam něco chybělo, tak jako je velká šance, že buď si to pečnete sami, nebo to tam přibyde. Přeci jenom ten lbconfig a podobně tady ty věci z toho Debianu nejsou vyvíjený úplně tak hodně aktivně. Na druhou stranu máte jistotu, že když pro jednu stable release Debianu tady to odladíte, tak to s velice jako malejma nákladama použijete pro ty další verze. Já jsem ten konfig, který tady budu později ukazovat, jsem zkoušel pro několik, myslím, že to zkoušel 8, 9, 10 a nebyly s tím žádný extra problémy. U toho propelleru propeller je normálně v Debianích repozitářích, nicméně je tam trošku starší verze. Pokud byste chtěli novější verzi, tak použijete Kabal, což je balíčkovací manažer přímo pro Haskell, kde si stáhnete tu nějakou poslední upstream verzi. Vzhledem k tomu, že stejně budete potřebovat kompilátor Haskellu, takže tohle už spolu s ním budete mít. Propeller stačí udělat propeller init, který vytvoří nějaký defaultní config, pak jenom zavoláte propeller spin a máte hotovo. Ten propeller se dá použít i nejenom pro to ISO, ale dá se použít i pro orchestraci nějakého existujícího systému, že pokud by vám Puppet, Ansible nebo cokoliv dalšího přišlo už okoukaný, můžete zkusit i tohle, i takhle se to dá dělat. A obzvlášť pokud je jako někomu příjemný funkcionálně styl programování, tak by s tím mohl být docela kamarád. Ty konfigy vypadají asi takhle. Tady to vytvoří ISO. Zase říká, že to má být Debian, stabilní, 64-bitový. Že to má být klasický absource listy a že se má zase nainstalovat. Tasix chce desktop, GHCčko a propeller. Má se pustit autologin na ruta a po startu se má spustit propeller installer. Vítám to. Děkuju. A tady ten kousíček kódu stačí, abyste měli zase nějaký to minimální ISO. Samozřejmě, že i tady si můžete nadefinovat, co navíc na tom obrazu má být. A to, co byste na ten, a tady je konfigurace pro ten install, který se spustí ve chvíli, kdy to ISO nabootuje. A tady zase nastavení, tady partition management, kde má být group
A že se má nainstalovat metabalíček pro GNOME. Tohle je jako asi úplně ta nejjednodušší konfigurace. Teoreticky můžete klidně vypustit tu X-kovou část, tam může to být jenom textový server, ale myšlenka tady slovila být asi celkem jasná. Ten propeller má jako celkem, jako z toho kódu je to asi dobře poznat, co to dělá, a myslím si, že i jako takhle, pokud ten konfig uvidíte, tak byť neprogramátoři asi budete tušit, co tím autor chtěl říct. Přijde to někomu nečitelný a nesrozumitelný tohle. No. Kde je tam definice disku, jak se to má instalovat? Je tam definice disku. To je prostě, ale... Já si myslím, že tady bude počítat s tím, že je tam jeden pevný a vezme ten první pevný, co najde, no. Ano. Tohle volby nedává. Tohle vyloženě jenom pustí ten instalátor, který to provede podle toho skriptu, co smu ty řekl, že má províst. Tady je právě jako myšlenka toho, že se tě to co nejméně ptá a že ty jako máš na co nejméně věcí odpovědět. Já mám pocit, že někde na YouTube budou, myslím, že jedna, dvě přednášky od člověka, co to napsal, kde ukazuje, jak to funguje. Někde tam psal něco o tom, že se mu jako hrozně nelíbí progress bary, takže tam je prostě vyložuje jenom se ti otevře se ti tam Firefox, máš tam Strom, Olga, Debian, se kterýma si hraješ a zatím, co ty si s tím hraješ, tak se to instaluje. Pak ti to napíše, že to je hotový. Tady to je spíš jako sekundární věc, co se s tím propellerem dá dělat. Ten propeller byl původně dělaný spíš na tu orchestraci, na nějaký provisioning už existujícího stroje, ale jde to udělat i tímhle. Spíš je to jako pro ty lidi, kterým by nějakým způsobem ta funkcionální konfigurace byla příjemná, že by jako mohli použít tohle, aniž by museli elaborovat s něčím dalším. Že jako třeba bez dokumentace a bez manuálu je ten LB config takový jako dost těžkopádnej, než zjistíš, co máš kam napsat, aby to udělalo to, co chceš. Tak. Teďka jsme se konečně dostali k tomu preceedingu, což byla být ta klíčová myšlenka toho, o čem jsem tady chtěl dneska mluvit. V podstatě u toho posledního bodu bych tady mohl asi dneska teoreticky skončit. Protože když si nabutujete instalátor, kliknete Escape a napíšete tam auto a nějakou URL toho konfigu a ten konfig máte udělaný dobře, tak máte hotovo. Kromě toho, že jsem chtěl projít, jak ten preceding konfigurovat, tak potom na konci mám nějakou ukázku toho, jak se zbavit i toho, že byste v tom bootmenu museli do něčeho klikat, aby to opravdu bylo, že jediné, co uděláte, že ten stroj musí nabootovat a pak od chvíle, když se objeví bootmenu, tak už to jede úplně samo až do konce. Na ty adrese druhý od konce nějaký sample toho preceedingu pro aktuální stable release. Když si ho takhle stáhnete a zkusíte ho použít, tak zjistíte, že tam není vyplněný asi úplně všechno, aby ta instalace proběhla úplně bez kliknutí. Takže je dobrý si to předem vyzkoušet. Na druhou stranu, jako jak jsem říkal, to vyzkoušení je poměrně jednoduchý. Stačí nainstalovat balíček Debconf Utils. Tím prostředním příkazem si můžete nějaký ten preceding zkusmu vygenerovat, pokud se vám nelíbí ten výchozí. Ten, co to vygeneruje, je tuším udělaný podle toho, jak máte nainstalovaný ten systém vy aktuálně.
A až to začnete editovat, tak tím posledním příkazem si ověříte, že jste se tam někde neutukli a že ten konfig je validní a můžete ho používat. Tak. Teďka v rychlosti teďka bychom měli trošku projít, co všechno v tom konfiguráku jde nastavit. První, když stáhnete tu ukázku, tak jako tam toho odkomentovaného moc není. V podstatě, když si představíte všechny kroky, takhle, proklikávali jste všichni z vás instalátor Debianu někdy? Je to někdo, kdo to nedělal? Dobrý. Tak když si představíte všechny cesty a způsoby, jakýma se ten instalátor dá projít, tak tady v tom jednom souboru jsou všechny varianty pokryté z toho, co tam můžete a nemůžete udělat, zvolit, napsat nebo vybrat. Je to v podstatě od... můžete tady... lokále jsem tady ukázal, že tady uděláte i multiselect, jak nastavíte klávesnici, můžete nastavit... IPinu buď staticky nebo z DHCP. Myslím si, že výchozí v té ukázkové konfiguraci je dynamická z DHCP. Tady je ukázka toho, jak čtyřku, potom i šestka jsou podobné volby. Já tam pak si otevřu ten config, který mám pro tu live ukázku, že to ještě v rychlosti projdu tam. Tady se nastavíme hostname, nastavíme nějakou doménu, pokud potřebujeme. Můžeme vybrat stát, vybereme. Zase hostname, pak co tam je dál. Tady se nastavují mirory pro apt. Tady jsou ty pro instalaci, ty potom, které budou pro ten instalovaný systém, jsou o pár kroků dál, aby vás to nemátlo, že se ta selekce, která se týká nastavení aptu, tady opakuje. Tady to je pro to, odkud se bude instalovat. Ty potom dál budou pro ten instalovaný systém. Tak. Tady potom je možnost, jak nastavit nějakého heslo pro routa. Buď ho můžete dát v plaintextu, nebo ho můžete dát nějakým způsobem zašifrovaný. Je na vás, jak to uděláte. Samozřejmě, že tam můžete potom přidat i klasického uživatele, toho uživatele nadspadu nějakých skupin. Tak tady je normální uživatel zase vyloženě ty z vás, co instalovali, tak určitě přesně vidí ty kroky, když zadává, jak to v tom instalátoru jde, že zadáte celý jméno, přihlašovací jméno, hesla a tady zase si můžete zvolit, buď jestli bude v plaintextu, nebo jestli bude kryptovaný. Zase v tom templateu je odkaz na manuálovou stránku té funkce, kterou se to kryptuje, to heslo. Pak nastavíte hodiny, řeknete, v který jste time zóně, jestli se má nastavovat NTPčko, případně si můžete říct, jaký NTP server chcete používat. Tak a pak se dostaneme k ty zajímavější části, která by se třeba v tom skriptu dělala hodně blbě. Kdybyste si chtěli nadefinovat nějaký jako víc custom layout, nebo nedej bože z nějakého instalačního skriptu elaborovat s raidem, to by se asi nikomu úplně nechtělo. Tak tady se to dá v podstatě nastavit velice pohodlně. Zase, když si představíte přesně, jak to vypadá v tom instalátoru, tak tady víceméně jenom doplníte to samý. Máte tady varianty, že použijete buď regular, to je taková klasická varianta, kde to není LVMko, všechno je na jednom rozděleném disku, nebo použijete LVMko, nebo použijete LVMko s šifrováním.
Tak. Já jsem tady asi, jo, já jsem tady nechal ukázku toho, jak se konfiguruje to, jak se konfiguruje LVMko, protože ta obyčejná instalaci není asi úplně jako nic o čem extra mluvit. Můžete si tady říct, jak se LVMko používat bude, jak se ty jednotlivé volume grupy budou jmenovat. Jasně, tady si zase řeknete, jestli má být všechno v jednom homebookem, nebo jestli si ty partičny chcete nadefinovat podle sebe. Více mi v tom konfigu, co si stáhnete v tom výchozím, tam jako je zakomentovaná většina těch variant, se kterými se můžete setkat. Tak. Pak jsme zase u toho aptu, tady si můžete dodefinovat už pro ten systém, co se bude instalovat, jestli chcete instalovat se to jmenuje česky doporučený balíky. A tady zase nastavíte, tady se potom nastavuje, jasně, jestli chcete používat non-free repozitář, contrib, jestli chcete používat nějaký zrcadlo. Dopůžete potom doplníte, že security updaty můžete povolit. Mělo by se na tady to místě, ono to potom v tom klasickém instalátoru je to schovaný, ale když se s tím budete chvilku hrát, tak tady i tady na tom místě se dá říct, jestli to chcete instalovat ze stable nebo z jiný větve. Byť si třeba stáhnete stable instalátor, tak i z toho byste se mohli dostat potom do té varianty pro jinou než stable verzi, protože přece jenom, že Debian má jenom stable i za ty instalační obrazy pro testing a unstable nejsou, když si buď zupgradujete, anebo si to nainstalujete z toho mininstalátoru, nevím, jestli to někdo z vás zkoušel takhle instalovat. Ale většinou ten instalátor, co je na tom mini-izu, ten je hodně ukecaný a je tam. A ten, když si někdy projdete, tak potom tady s konfigurací toho preceedingu už se nebudete muset v podstatě vůbec trápit, protože tam je to úplně všechno. Jenom když instalujete, používáte někdy někdo úplně tu advanced verzi toho instalátoru, nebo si vystačíte s tím základním. Je to někdo, kdo vyloženě často šák k tomu, k té advanced verzi, nebo všem stačí ta jednoduchá instalace. Je to někdo s tím advanced? Se tak koukáte, ne? Tak. Tak, a tady si v případě potřeby můžete nadefinovat nějaký vaše lokální repozitáře. Tady to je přesně to místo, když si potřebujete zabalit něco, co v těch Debianích repozitářích není, tak Debianí repozitář si někde lokálně uděláte poměrně snadno. Není to až tak náročný. Na druhou stranu tady se pak jako nabízí otázka, jestli pak se nepoužijete nějaký prověřený kluž na ten instalovaný server, doinstalujete si tam, co potřebujete, záleží na vás. Takhle pokud víte, že, s tím, že takhle třeba budete instalovat, dejme tomu, pracovní stanice a budete tam potom a potřebujete jenom prostě nějakou úzkou škálu softwaru, kterou si někde sami zabalíte, tak tady to je tak jedna z možností, že i v tom instalátoru si můžete přidat vlastní zdroj. Je tam i někde možnost, nevím, jestli se mi tam, jo, tady to asi není, ale tam mám pocit, že i možnost, že můžete používat untrusted repozitáře, přeskočit ověřování podpisů těch balíčků, nevím, jestli to úplně jako, jestli to chce mi úplně doporučovat, ale i tahle varianta udělat jde. Čímž neříkám, že to doporučuju. Tak, a už se blížíme ke konci. Pak v podstatě jenom řekneme něco k tomu, co se má dít s grubem. Zase v tom exemplu je i popsaný, jak na nějaký dual boot, případně by se tam měli buď víc disků, víc Linuxu, Linux jednou sama něco takového. I tady s tím by se ta automatická instalace mohla dát udělat. Na druhou stranu
úplně bych jako asi tady bych byl minimálně opatrný v tom, jak budete dělat partitioning, pokud na tom systému toho bude otázka, jak často budete využívat takovouhle formu instalace pro něco, co pro nějaký stroj, kde už něco poběží. Tak, teďka přijde ta část, která by vás měla osvobodit od elaborování s tím LB configem. Vy můžete udělat to, že si stáhnete už nějaký existující ISO. Pokud instalujete na nějaký vyloženě fyzický železo, doporučuju nějakou tu non-free firmware variantu. Přece jenom jako budete mít větší šanci, že to nebude mít s něčím nějaký zásadní problém. Stáhnete ISO, někam ho rozbalíte. A kouzlo celého se skrývá na čtvrtým řádku, kdy přes CPIO pošlete ten presídovaný config do toho Inidram disku. To je v podstatě celý fígl toho, abyste museli ten presiding někde někam vypisovat při bootu a mít třeba smůlu, že už vám to bootmenu zmizí nebo něco takového. Jakmile tady to uděláte, opravíte práva, překontrolujete checksumy, přegenerujete seznam checksumů a máte hotovo a pak můžete buď vzít Genizo image nebo Xorizo a udělat si ten obraz z těch rozbalených souborů zase znova. A pokud použijete tohleto, tak vám potom jenom stačí, když ten instalátor otevřete, vybrat grafický textový instalátor, pustit a pak už to je úplně celý samo. Pokud byste se chtěli zbavit i toho elaborování s tím bootmenu, jde to taky. Já to potom ukážu, než pustím to demo. Je to jako když jsem to řešil, tak je jako chvilinku troll, než jsem se tím prokousal a než jsem našel všechny, když jsem vychytal všechny varianty, aby to jak s legacy bootem, tak z UEFI dělalo to co chci, ale udělat to jde, je to trošku set porno, ale pořád je to něco, co je relativně dobře řešitelný. Tak. Tím by byl přeskočený Debian. U toho CentOSu ta první varianta, kdy použijete YAML k tomu, aby vám udělal nějakou základní strukturu, je v podstatě úplně stejná, jako byla předtím. Tady uděláte jenom to, že si někde vyrobíte nějaký lokální definici repozitáře a potom uděláte něco takového, že já mu řeknete, že má vzít jenom ten repo file, který jste si by vyrobili, všechno ostatní zakážete, řeknete, kam se to má nainstalovat, řeknete, co se tam má nainstalovat. A to je v podstatě celá ta zábava. Plus tady toho je, že tady to klidně uděláte i z Debianu, protože já mi je tam dostupný taky. A zase celé to, co jsem předtím ukazoval pro Debian s těma partitionama, s FS tabem, tady se aplikuje úplně to samý. Jediný rozdíl v těch dvou cestách je, jakým způsobem tam dostanete ten základní sklad toho daného systému. Tak, druhá varianta je Kickstart, což je v podstatě alternativa, CentOSí obdoba toho Debianího presidingu. Nicméně tady je ten config výrazně jednodušší. To způsobem, jak mi to potom v tom konfiku ty jednotlivé sekce odděluje, trošku připomíná RPM spec, takže jako pokud někdo si dělá vlastní RPM, tak jako mu asi ten styl nebude úplně cizí.
tady v podstatě se řeknete, co se má udělat za způsob instalace, co se má vzít za mirror, lokáles, klávesnici, je tady ukázka toho, jak udělat zase DHCPko nebo statickou, statický networking. Je to, ač jsem letitý Debianista, tak tady musím říct, že tady to je jako mnohem příjemnější a mnohem jako líp čitelnější zápis. Tak. Zase tady rovnou řeknete, jaký je heslo pro Dota nějakým zase způsobem zašifrovaný. Můžete si tady poradit nastavením firewallu, říct, jak se v Shadow mají ukládat hesla, říct něco o tom, jak má být nastavený Linux, time zona, že bootloader se má instalovat, kam instalovat bootloader. Když to porovnáte s tím, jak to má řešený ten Debian, tak tady to je jako musím říct, že tady to má jako kousek příjemnější. Tak. Tady je udělaný partitioning. Opět musím uznat, že tady je to vlastně o kousek příjemnější. Nakonec je říct, když se to má rebootovat, a tady potom v té sekci potom, zase oddělený těma procentama, což přesně připomíná RPM spec, tak tady si můžu zase říct, který balíčky tam chci nainstalovat. Podporuje to komentáře, takže si tam můžete pro své budoucí a napsat, proč jste to tam vlastně chtěli. A v tom tady ještě je potom, jasně, tady si můžete říct, že chcete ukecenější group, můžete si tady přidat SSH klíč pro Ruta, což se taky může hodit, což tady to se zrovna u toho Debianího presidingu dělá, jako myslím, že to ani úplně nejde. Dalo by se to nějakým jako způsobem přivohnout, ale úplně bych to asi nedoporučoval. Tak, tím jsme na konci toho povídání. Než se pustím do té live ukázky, má někdo k tomu, co tady zaslech nějakou otázku, nějaký postřeh nebo něco, co by ho zajímalo? No. No. Tak se dá dělat automaticky. Jestli to dělat přesto, anebo spíš potom si to sjednotit třeba s já osobně bych byl spíš zastánce toho, že prostě ten presidium bych prostě použil pro nějaký výchozí prostě stav toho stoje, se kterým budeš potom dál pracovat. Přijde mi to pak jako trošku jako takový jako moc magický řešení, abych jako stav těch aplikací řešil přímo v tom instalátoru. Ale jak to říkám, je to můj soukromý pohled, ale nemíchal bych to dohromady tohle. Udělat přes nějaký nástroj s grafickým rozhraním? Jestli takový nástroj, tak jsem ho zatím nepotkal. Přiznám se teda, že jsem ho jako upřímně jsem ho nějak jako extra nehledal. Vím, že jako těch grafických pomůcek pro Debian moc není. Vím, že jako svýho času bývalo někde jako po světě pár nějakých klikátek, který vyrobili třeba Sources pro apt, kde bylo nadefinovaných bambilion repozitářů, ale vyloženě pro ten presidium jsem to fakt neviděl. Ani jsem se jako nepotkal jako s moc lidma, který by to řešili. Jako ten Debian to má. V dokumentaci je to docela jako obsáhle popsané. I ty komentáře v tom exemplu jsou poměrně jako výstižný. Ale že by proto bylo nějaké jako udělátko, přiznám se, že o něm nevím. Klidně bych ho asi i napsal, ale není pro koho zatím. To si můžu
příští roky zpátky. Vždycky že vždycky, když nainstaluje třeba Reddit distro, jakýkoliv, Fedoru, Cento, samozřejmě takového, taky zůstane kickstart instalace Homoluta. Takže z toho se dá vždycky vycházet, když to člověk jednou prokliká ručně, provede to, tak může zůstane kickstart z téhle instalace. To si potom může upravit. Tak, a tady. To trochu. Já tady v rychlosti zkusím to, já možná teda ještě si, já teda v rychlosti ukážu, jak ta instalace bez toho klikání vypadá. Tak. Jo. Tak, tohle pustím. Tak, a musím, tak, aťka, jo, ne, to na inst- jo, pardon, ne, to, ne, to mám, tak tohle ne. Pardon, to udělám tak na to. Tam pustím. Tak, asi to udělám takhle. Takže. Tak, já to dobrám takhle. Já si udělám vyloženě přes QEMU image nějaký úplně čistou raw image. A pustím znova to ISO, akorát teda ho rychle, pardon, tak ještě jednou já ho jsem ho poslal. Ještě moment, já tady mám. Ještě jinak to udělám. Tak. Tady je to ISO. Majka, můžete koukat, že já mám ruce zvednutý. A tady to za chvilku začne něco vyrábět. Nepotřebuji enter právě. To je úplně bez toho enteru. No, a říká, počkám, až to naběhne toho instalátor, jako, a pak mám jenom nakouknem do toho, co jsem přesně s tím s tou konfigurací toho instalátoru dělal, abych nemusel právě nic z toho ostatního řešit. Tak tady asi mi budete věřit, že ve chvíli, kdy jsem se dostal sem a ještě jsem na to nesá, že jako to asi by mohlo možná fungovat. Tak, já tady popolezu bokem a podívám se sem. Ups, jo. Tak, tady si můžu. Jo. Tak, tady je tenhle ten skript je veřejně na GitHubu, když se podíváte na github.com/vftech. Tak tohle tam máme veřejně. A v podstatě celá ta velká magie je schovaná tady v tom malinkatým kousíčku kódu. Tak já to udělám. Jsou tam vidět ty souboje, jo, tam to vidět, je dobrý. Tak tam jsou vidět, do kterých dvou, že jsem sahal do grup CFG a do Islinux CFG. Něco jsem tam zakomentoval a to je v podstatě, a nastavil jsem nějaký timeout a to je jediný, tady ty dvě změny jsou potřeba k tomu, abyste jak přes legacy BIOS boot, tak přes UEFI
nabootovali až do toho instalátoru a nemuseli jste kromě toho, že řeknete, že nabootujete z ty CD mechaniky, na nic jiného šahat. To je celý ten velký trik, který se zatím skrývá. Když se podíváme tady, tak tady jsme teďka. No, tady už se instaluje základní systém a za nějakých 10-15 minut se dostaneme k tomu, že můžete rebootovat do hotového systému. A to by bylo asi v tuhle chvíli z toho povídání ode mě všechno, takže pokud má někdo k tomu nějaký dotaz, postřeh, nějaký nápad, tak klidně jsem s tím. Pokud budu vědět, tak vám na to rád odpovím. Ano. Nemáš strach, že se nabukuješ někde na živým stroji omylem? Nebo na špatným stroji omylem, ale to všechny stroje celý systém? No jako musíš vědět, kde to používáš. No jako... Pokud z toho vypustíš to automatický vybraní toho, kam bootuješ, tak jako si to pak potvrď sám a nesi za to následky, no, ale jako tohle to co nejméně klikací řešení bylo vyloženě pro instalaci nových serverů, do kterých se prostě vědělo, že tam nebude vůbec nic, a že prostě jsou potřeba připravit do nějakého stavu, se kterýma ty chceš pracovat, a nikdo u toho fakt jako nechtěl sedět a tady do toho, tady do ty krásné pomůcky ťukat. Tam se tím můžu zachránit je to, že v momentě, kdy tam nemáš napasovaný rozdělení disku, tak většina těch toolů zažaduje v momentě, kdy chceš přerozdělat disku, kdy bude rozdělat. Tak. Chceš to AVM-ko, tam je už AVM-ko existuje, tam může spejovat. Pokud to nenapasovaný. Nicméně mu tady taky můžeš mluvit, že to má přepsat, i když tam už nějaký partition layout existuje, samozřejmě. Jako samozřejmě, že jako cokoliv z toho, kde je nějaký confirm, tak jako tam nastaví dáte false a tam se to sekne a jakmile to budí potvrdit, tak to se jede dál samo. Myslím, že by to jít. No, akorát jsem to neskoušel, jsem to, ale mělo by to jít, protože do toho, vzhledem k tomu, že jsem ten group config editoval, tak jako si do něj můžeš v tu chvíli zapsat, co potřebuješ. Já se ptám právě, protože my jsme tenhle problém řešili. Máme síťový boot a máme light image vyjení, postavíme přes rd-config rd-build. A potom, co to nabootuje, tak tam máme nějaký vlastní skript, který nám notifikuje, dneska třeba stráka řekne, na tohle úložiště, na tuhle adresu, polož soubor s konfigurací, jak chceš mít ten stroj nainstalovaný, a ten soubor má unikátní filename. Při každém startu toho skriptu má unikátní filename, je to nějaký UID, takže prostě je to velká pravděpodobnost, že se netrefí do toho, že by ten soubor už existoval. A potom tam ten skript čeká, než někdo z lidí, kteří mají na starosti tu instalaci, tak ten soubor vytvoří, takže už automaticky a manuálně to je také. A na chvíli, kdy ten soubor vznikne, tak tam se potom pustí další nástroj, tentokrát je to teda jako ruční splácení, a já bych ji rád nahradil asi tím presidem, protože vlastně v části z toho, co ten presid dělá, tak část můžu dělat sám jako nějaký vyčištění disků, přerozdělení disků a potom na instalování před ten cílový systém ručně. Jestli to dělat ručně, nemusím k tomu dělat celý systém znova. Ale tenhle ten problém právě jsme řešili, jako jak to udělat, jak se zbavit toho rizika, že přijde člověk, nastartuje třeba za sítě a
pak ten skript se podívá na základě McAdressy, jestli na serveru existuje nějaký file, nebo existovat mimo instalace, co se to všechno stane. To se stalo. Jako tohle bys, teoreticky mohl udělat tou variantu, že to budeš instalovat přímo z nějakého toho liveu, který si prostě udělá, že se ti po startu pustí nějaký tvůj skip, který si to ošahá a na základě toho se to buď pustí, nebo si tam můžeš ten presít klidně od někud nechat vygenerovat na základě toho, kde seš, ale jako, otázka jako je, jak moc s tím chceš elaborovat, tak... No, proto se ptám, no. Tady toho moc nebude, že tady si myslím, že možná za chvilku dočkáme toho, že to bude hotový. Takže jestli máš někdo nějaký otázky, než to dojede, tak jsem s tím a... To je dostatečně místo, kde se to může vyspat. A ono jako většinou není moc cesta, co tam nějak zkoušet. Kdyby se k tomu dostávat? Kdyby se k tomu dostává, jako... Předtím přemýšlel jsem o tom docela hodně, ale vzhledem k tomu, že jako zatím nebylo, jako kde tady to v nějakém jako provozu řešit. Takže jsem jako neměl jako tolik motivace to opravdu tady to dělat. Většinou primární motivace prostě bylo fakt jako jenom dostat nový server do nějakého stavu a to, že by to náhodou jako někdo stačil do něčeho, kam by neměl, s tím se zatím jako nepočítalo. No. Pokud by se tak stalo, rád se o tom příště rozpovídám, pokud by se mi to poštěstilo řešit. To jsem taky zkoušel. Blbý je, že na tady to je třeba to QEMu a spolu hodně blbý, že jako do QEMu poslat kombinaci kláves, která ti otevře terminál bokem, je občas jako trošku divný, VirtualBox to podle mě taky jako nějak úplně nedává s těma terminálama. Tohle se jako na tom virtualizovaném testu dělá zrovna blbě. Vím, že jsem to někde jsem to řešil, ne teda u Linuxu, ale u nějakého BSDčka, když jsem s tím laboroval, potřeboval jsem se přesně dostat do jiného terminálu, kam mi to tvrdilo, že mi to napsalo tu chybu a taky jsem skončil, že jsem to pak jako dělal na nějakým starým noťasu, kde jsem jako věděl, že si mezi těma tady měla budu moc pohodlně překlikávat. Já jsem právě bojoval ten problém s diskama, aby to chytlo ty správné disky, protože jsem řešil problém na CentOSu, kdy SDA není ten disk, ale SDA je USB fleška, připojená, prostě, který se to instaluje, on se to mají celé na to fleši. To je jako tak potom se dá používat při těch kickstartech, se dá používat HVT a přetnout si to vlastně dočasně ne z toho, kde je ten progress bar, ale někam jinak. Tam se jako třeba reagovat, jaký jsou disky, jaký jsou nějaké takové informace o tom. A nebo si cudlem zavolat něco, že to někam poustne nějaký jako... To zatím jsem jako taky nepotkal úplně nějaký jako vyloženě řešení, že řekl bych jo, tohle je elegantní, to bych jako s chutí doporučil někomu dalšímu, by to dělal taky, tak stejně většinou jako... Má Debian před instalátorů to puštění napřímo, nebo to běží, CentOS má na T-Max, teďka nové, jsem nešel, což je jako super pohodlný. Tohle napřímo mám pocit, ale... Možná jako... Ještě nějaká chvilka tam bude, tak má ještě někdo nějakou myšlenku, nápad, otázku. A tam z druhého konce přišlo tady to někomu užitečný, že by jako něco z toho někdy vyzkoušel. Říkal se tady někdo z vás, tohle jsem potřeba před třeba pár lety vědět, jo, a jsme tam. Ve fotech. Nějaký to. Jo, tak.
takhle tam. A pokud jste teda jako sledovali moje ruce, tak jste si asi možná můžete věřit, že jsem na to fakt nemusel vůbec sahat, tak. Kontrolujeme záznam. Jako, klidně můžete to, protože jsem to testoval, jsem to tolikrát, že jako tady po to se i podepíšu. Tak jo, jestli nemá nikdo nic, tak vám chci poděkovat, že jste mě vydrželi poslouchat až do konce a doufám, že jste si z toho odnesli něco, co i použijete. Děkuju a hezký zbytek neděle přeju.